Ahoj milí přátelé, vítám vás u tohoto videa. V tomto videu vám řeknu, jak vydělat pohodlně a příjemně velké peníze. Já jsem tady na to téma už točil nějaký video, konkrétně se teda jedná o to, jak najít a vybrat dobrou kariéru a následně tak vydělat příjemně a pohodlně velký peníze. A toto video točím proto, abych měl krátký video, na který následně můžu odkazovat a stručně tam byly všechny ty informace. Já jsem Josef Jebavý, sportovec, filozof a IT konzultant a pro úvod bych vás poprosil, abyste tady klikli na like a taky na odběr a na zvoneček, protože když kliknete na like, tak tím podpoříte můj kanál a když kliknete na odběr a na zvoneček, tak nejenom podpoříte můj kanál, ale i vám YouTube bude automaticky posílat informace o mých nově zveřejněných videích. A teďka už teda k tomu výběru té kariéry. Protože kariéra, a tím pádem teda práce, je něco, co budete dělat dlouhodobě ve svém životě a budete tím trávit minimálně 1/3 vašeho produktivního života. Takže je důležitý efektivně využít ten svůj produktivní čas. Předně, pokud vybíráte nějakou práci, tak je dobře si rozmyslet, co vlastně chcete dělat, co má smysl dělat a tak. Já osobně se poslední dobou setkávám s tím, že spousta lidí například chce do IT, ale přijde mi to divný, protože každý nemůže být v IT, někdo musí dělat i jiné věci a kdyby byl každý v IT, tak by pak o IT nebylo zájem, jako nebyl by zájem, nebyla by poptávka, takže by tam bylo malé uplatnění a nakonec ani každý nemá ty vlohy pro IT, anebo ho to prostě nebaví. A tady už narážím na první téma, nebo na první takovou věc, že je dobrý například zvážit, jestli vás to, co chcete dělat, baví nebo nebaví. Taky musíte zvážit, jestli to lidi chtějí nebo nechtějí, jestli to lidi zaplatí nebo nezaplatí. A taky například to, jestli to, co budete dělat, už znáte, anebo se to teprve budete učit. A pak už záleží, jestli se budete učit v zaběhu, nebo se naučíte předem. A jaká je tam křivka učení. A já mám tady k tomu připravený takový obrázek, který vám teďka ukážu a tam vám přesně popíšu ten výběr. Takže jdeme na to. A tady už se společně můžeme kouknout na tento obrázek. Tento obrázek je ryze mojí tvorbou na základě letitých zkušeností a výběru toho, co bych chtěl dělat, jak fungují a zpětného vyhodnocení. Podobné obrázky anebo typy samozřejmě na internetu najdete, ale asi nebude tak rozpracovaný. Na podobné téma existuje obrázek Ikigai. To vlastně není přímo obrázek. To Ikigai se znázorňuje takhle, kde to Ikigai je právě ve prostřed v tom průniku. Samozřejmě jsou i jiné verze na internetu, například takováhle, která je trošku přehlednější. Tady vidíte, co milujete, v čem jsme dobří, co potřebujeme svět, co nás uživí. Ale ten můj obrázek je výrazně propracovanější a řeknu vám k tomu víc informací. Jak vidíte, jsou tu taky kružnice a jejich průseky. A jedna z nich je teda lidi chtějí. Otázka samozřejmě zní, proč to chtějí. To je důležité si uvědomit. Typicky to chtějí, protože sami to neumí a tady se musí obrátit na někoho, kdo to umí. A nebo třeba to umí, ale chtějí to delegovat, protože sami už nemají čas to řešit. Tady je podstatné právě to uvědomění, že třeba lidi něco by potřebovali, ale nechtějí to. Takže pak samozřejmě tam není poptávka, nemá smysl jim nabízet svoje služby. Pak nějaká oblast, která vás třeba nebaví a lidi často mají zaměstnání, která je nebaví. A nechtějí to dělat, je pak otázka, proč teda to mají jako živobytí. Vždycky je lepší zvolit oblast, která vás baví, protože
Nemá podle mě smysl chodit do práce, která vás nebaví, a vydělávat si na něco, co vás baví, teda že tou prací, co vás nebaví, si vyděláváte na nějaký koníček. Lepší je vždycky udělat z toho koníčku něco, co vás živí, když samozřejmě vždycky, jakmile vás to bude živit, tak ne vždycky to je zábavný a ne vždycky je všechno ideální, takže prostě občas se musíte stejně kousnout a dělat ve chvíli, kdyby se třeba dělali něco jiného, anebo dotáhnout nějakou věc do požadovaného vztahu, přesto, že už se vám nechce. Potom, aby vás to uživilo, tak je potřeba, aby vám to ty lidi zaplatili. Teďka je otázka, proč vám to zaplatí. V první řadě musí mít peníze. Těžko nabízet svoje služby někomu, kdo nemá peníze. No a potom teda je otázka, kolik by vám vlastně měli zaplatit, mačně nějaká částka bude třeba tak malá, že to pro vás nedává smysl, že by vás to neuživilo, nebo by se vám to dlouhodobě nevyplatilo. Pokud to děláte za malou částku nebo zadarmo, tak už to není živobytí, ale je to nějaká solidarita, kterou pak už je lepší dělat třeba zadarmo, protože tam vlastně už pak třeba není ta zodpovědnost, takže mu třeba můžete říct, OK, já to nedokončím, nebo OK, já si to udělám po svým a tak. Pokud pak budete nabízet nějaké služby, tak je potřeba si uvědomit, co vlastně umíte. Poněvadž vy můžete nabízet jak to, co umíte, a pro toho poptávající to bude výhodnější, poněvadž předpokládá teda, že když to umíte, tak to umíte. A nebo můžete nabízet nějakou službu, že někomu s něčím pomůžete, něco uděláte, ale s tím, že se to nejdřív naučíte. Dřív třeba často bylo zvykem, že se lidi tvářili, že to umějí a neuměli to a učili se to za běhu a zákazníkovi to nepřiznali a pak se často divil. Podle mě je lepší model, když tomu zákazníkovi přiznáte, že to neumíte, ale že jste schopni se to naučit. Dneska, jak se doba mění, tak právě ta schopnost se učit je velice důležitá. Někdy po vás samozřejmě můžou chtít třeba, abyste se naučili něco, co vás nebaví, pak je otázka, jestli to chcete dělat, nebo abyste se naučili něco, co vás povede nějakým směrem, který nechcete dělat, nebo vám to nedává dlouhodobě smysl. Ale právě pokud se máte učit něco, co by vás potenciálně bavilo a je to nějaká cesta, kterou chcete jít, anebo to má dlouhodobě smysl, tak je skutečně důvod se to naučit, ať už při té práci, nebo třeba před tou prací, nebo aspoň se na to nějak kouknout, abyste byli orientováni, a pak můžete na takovou poptávku kejvnout, že se to před ní nebo při ní naučíte. A když se to pak naučíte, tak tím se vlastně rozvíjejí vaše schopnosti a jste schopni nabízet víc a víc. Ono je totiž důležité si uvědomit, že nikdo nezná všechno a ani nemůžete znát všechno předem. Takže z toho nám tady vznikly 4 kružnice. Co lidi chtějí, co mě baví, co mě nebaví, co lidi zaplatí, co už znám. Ve skupině v kružnici, co mě nebaví a co lidi nechtějí, to samozřejmě nemá smysl nabízet. Stejně tak například, co vás baví a lidi nechtějí. V zásadě bych se přesunul rovnou od toho, že co mě nebaví, nemá smysl dělat, protože jakmile vás něco baví, tak ten váš progres v tom bude lepší. Lidi budou mít ty služby od vás radši, poněvadž z vás uvidějí to nadšení, že vás to baví. Než naopak, když budete dělat to, co vás nebaví. No a máme tu teda tu zelenou kružnici, co lidi zaplatí. Protože to, co lidi nechtějí, to obecně ani lidi nebudou platit. Tady samozřejmě výjimkou je státní správa, kdy lidi platí daně za to, aby úřad je obtěžoval s tím, že po nich chce nějakou byrokracii a že ty úředníci jsou na ně nepříjemní. Ale buďme v tom světě tržního kapitalismu, lidi vám zaplatí jen to, co skutečně chtějí. Tady máme kružnici modrou, co už známe. A ten nejzajímavější průnik je právě mezi
zelenou, modrou a červenou kružnici, co mě baví tady. To je něco, co lidi chtějí, jsou ochotní zaplatit, vy znáte a vás to baví. Takže to bude vám i zákazníkovi dávat smysl a zároveň vás to uživí. A protože to znáte, tak vy máte jistotu, že to jste schopni dodat tu službu a stejně tak ten zákazník. A samozřejmě můžete nabízet i třeba tady tu oranžovou část, ale to by bylo něco, co vám nezaplatí, takže to je třeba solidarita, ale je to oblast, kterou znáte, takže třeba jste schopni dát rychle nějakou dobrou radu někomu, mači někdo chce. Tady se vlastně držím toho, že není dobré dávat nevyžádané rady, a tady dáte někomu nějakou radu a celkově to pomůže té společnosti, máš to pomůže tomu člověku a třeba příště vás osloví už placenou nabídkou a vás ta jedna rada stála třeba jenom 15 minut, kterou jste vyřídili ve chvíli, kdy jste jeli tramvají. Pak jedna z dalších zajímavých oblastí je tadyhle průnik černé, červené a zelené, tedy toho, co mě baví, lidi chtějí a zaplatějí, ale nespadá to do kružnice už znám. Čili to je oblast, kde se musím něco naučit. Typicky to můžou být věci vyloženě nové, anebo zákazník něco poptává a většinu toho, co těch znalostí, co potřebujete k řešení, už znáte, ale nějakou ne. A jemu, než aby oslovoval dva lidi, tak se mu vyplatí poptat vás a vy se to doučíte. A nebo vás poptává prostě proto, že máte jiné schopnosti, například umíte řešit problémy, umíte komunikovat a to něco se doučit je už pro vás jednoduché. No, takže vy tady to vemete a třeba strávíte i nějaký svůj volný neplacený čas na tom, ale pak to řešení vám zaplatí, takže vy budete placeni a vyděláte, uživíte se a zároveň si tak rozšíříte svoje znalosti. Tím stoupne zase vaše hodnota na trhu. A samozřejmě, když někomu budete nabízet to, co znáte, tak si můžete říct i větší cenu, protože je tam velká jistota pro toho zákazníka i pro vás, že to jste schopni dodat. Máme tady ještě jednu zajímavou oblast a to je tadyhle ta fialová. To je vlastně oblast, která vás baví, ale nikdo ji nezaplatí a vy ji ani neznáte. Tato oblast je zajímavá jedině ve chvíli, že si myslíte, že to má do budoucna nějaký smysl a vy teda to někomu dodáte tu službu, i když vám ji nezaplatí, ale pro vás je ta hodnota, že se něco naučíte. Ovšem, nemůžete se učit celou dobu, ale třeba můžete vyhodnotit, že do budoucna to může být nějak zajímavý. Je otázka, jestli to bude zajímavý, když to ten člověk nechce zaplatit teďka, možná to bude chtít zaplatit nějaký jiný typ firmy, ale obecně je lepší se držet někde v té kružnici zelené. Samozřejmě máme tady ještě další místa v té zelené kružnici, například tady tu, kterou jsme ještě nepopisovali. To vlastně není ani v sekci, že vás baví, ani že by vás to nebavilo. Tady máme baví, tady nebaví. Takže je to pro vás neutrální. Tam je otázka, jestli se tomu věnovat. Ale aspoň vám to zákazník zaplatí, takže ve chvíli, kdy potřebujete vydělat peníze, tak proč ne? Pak tu je tato kružnice, tady se teda budete muset ještě učit. Pak tu máme, když přejdeme i do toho, kde je průnik s modrou, to už znáte, takže tam může být místo, kde jste schopni dodat nějakou službu, jste si jistí a můžete si ji nechat velice dobře zaplatit. Ovšem, je to neutrální. I když pořád lepší, než kdyby vás to nebavilo. Váš cíl bude opět snažit se přejít sem. A pak tu máme ještě tohleto místečko. To je neutrální, znáte to, ale nikdo vám to nezaplatí. Pak je otázka, proč to dělat. Pokud vás to nebaví a nezaplatí vám to nikdo, tak proč to dělat?
vy to znáte, takže můžete někomu třeba relativně dobře pomoct, třeba dobrou radou. Ale je otázka, jestli se tomu skutečně věnovat, máš, když vás to nebaví, tak to nebudete chtít dělat ani v budoucnu třeba, máš, byste preferovali něco, co vás vyloženě baví. Ale jako to není ve stavu, že by vás to nebavilo, takže třeba si tím můžete získat nějaký plusový body nebo jméno, ale pak si vás ty lidi třeba s tou činností budou spojovat, takže vlastně i tak je lepší se tomu vyhejbat, protože vy se chcete vyloženě orientovat na to, co vás baví. Čili to podstatné je, pokud možno se orientovat v kružnici, co vás baví. No, v té kružnici máme ještě jeden segment, který jsme nepopsali, a to tadyhle průnik s modrou, ale který nespadá do černé. To je něco, co vás baví, znáte, ale nikdo nechce. Tak to pak nemá smysl dělat. To je jedině, že byste měli vyloženě nějaký koníček. Můžete si doma třeba lepit letadla, stavět reprobedny, jako jsem si stavil já, a nebo dělat něco s IT, ale to už je pak otázka, jestli spíš nejít ven a nevěnovat se sportu, poněvadž to bude mít pro vás větší hodnotu. To už pak je lepší tady teda přejít do té kružnice, že to někdo chce, až tím přinesete nějakou hodnotu tomu člověku. Nebo tady do té části, až se naučíte něco nového, to vám něco přinese. A nebo fakt prostě se opravdu vždycky snažit se dostat k té zelené, čili z pohledu zákazníka je oblíbená tady ta, protože to znáte. Ten průnik červené, zelené a modré, ten je pro zákazníka nejzajímavější. A tady ta tmavě šedá, ta je pro zákazníka méně zajímavá, ale pro vás může být zajímavá tím, že se něco naučíte, i kdyby vám to třeba zaplatil níž. Analogicky nabarvený jsou i teda ty průniky kružnic tady dole, kde nás ta činnost nebaví, takže třeba tadyhle ten průnik tý světle modrý může být pro zákazníka zajímavý. Pro vás, až to umíte, pro vás to je zajímavé, že vám to zaplatí, ale když vás to nebaví, tak otázka zní, proč se tomu věnovat. Tadyhle tu část, kdy to ani neznáte, tím pádem nemá smysl se věnovat, poněvadž budete se muset učit něco, co vás nebaví. A tady tu část, kterou vám nikdo nezaplatí, i když ji znáte, tak tam je otázka, proč se tomu věnovat, to už vůbec nedává smysl, poněvadž vás to nebaví. Předpokládám, že průniku tadyhle modrý a červený se věnovat nebudete, protože přestože to znáte, tak vás to nebaví a nikdo to nechce, tak pak vůbec nedává žádný smysl. Tam není žádná vnitřní motivace nebo vůbec žádná motivace se tomu věnovat, ani vnitřní, ani vnější. A hlavně vaše vnitřní motivace je se tomu nevěnovat. A tadyhle vlastně okolo zbývají pak věci, kterým se ani věnovat nikdy nechcete. Ještě tady máme zajímavou například tuhle tu část. To vám nikdo nezaplatí, neznáte, nebaví vás to, ale někdo to po vás chce. Tam je jedině dobře to odmítnout, protože tam skutečně pro vás nedává žádný smysl to dělat. Ano, někdo to chce, ale nikdo vám to nezaplatí. Museli byste se to naučit, a hlavně vás to nebaví. Takže teoreticky tady z té spodní části by dávala smysl skutečně tady ta světle modrá za předpokladu, že by to bylo velice dobře zaplaceno. Takže když to ještě jednou shrnu, držte se tady v té červené kružnici. Pro zákazníka je ideální tady ten průnik červené, zelené a modré. To máme jako tou modrou mořskou, anebo tady tu tmavě šedou. Ta pro zákazníka může být potenciálně taková problémovější, až to neznáte, ale pro vás to je OK, poněvadž vám to zaplatí a vy se naučíte něco nového. To je v pořádku. Doufám, že vám tento graf pomohl a v budoucnu i pomůže vyjasnit, jak si zvolit to, co chcete dělat, abyste pohodlně
a příjemně vydělali dobrý peníze. Doporučuji se nad tím vždycky třeba jednou za rok zamyslet a samozřejmě tento graf, to vlastně není graf, to je obrázek, pošlete i svým známým, který přemýšlejí o tom, co dělat, anebo přemýšlejí o tom, jak vydělat velké peníze. Protože vydělávat jenom velké peníze, to nedává smysl za předpokladu, že vás to nebaví. A dělat něco, co vás baví, ale nemáte na život, to taky není zrovna příjemný. Vždycky je dobrý vybrat ten dobrý průnik, z kterého budete těžit ve všech směrech. Předpokládám, že když jste dokoukali až sem, tak vás video zaujalo, takže vám připomenu, nezapomeňte dát ten like, kterým podpoříte můj kanál a klikněte na odběr, protože pak vás bude YouTube informovat o mých nově zveřejněných videích. A velice uvítám, když právě vy napíšete svůj názor tady do videa, do komentářů a napíšete i své zkušenosti. Pokud byste samozřejmě měli nějaké připomínky nebo dotazy, tak je taky pod to video napište. Já je vám rád odpovím. A zatím se mějte fajn. Ahoj.